Můžem. Zkouška na svobodníka. Start. Přijde. 3, 2, 1. Pak jde běh. Jdu. Doběhne sem, zaklekne, vezme si zbraň, nabije, natáhne, přijde sprint, search, nemíří, vystřelí, běží, co nejrychleji. A jestli ho vyměří, natáhne, vystřelí, natáhne si běží dál. Tady snaží sprintovat. A když pomyslím čáry, třeba na poslední třídě, tak to končí. Třeba. Jo? Jasný, kapitáne. No nic. Nezvoníš, no tak mi ho vem.